já vás vítám přesně 50 let od premiéry filmu Miloše Formana Hoří má panenko tady na sále. K němuž není na světě autentičtější. A tento předěl je pouze informativní, nebojte, Big Band základní umělecké školy ještě bude hrát. A my díky Big Bandu dneska uděláme v podstatě další světovou premiéru. My si na jeho pozadí pustíme film Vladislava Lízra, Vrchlabáka a v roce 1967 amatérského filmaře filmového kroužku Tesla. A ty závěry, které uvidíte, tak kromě jeho dvou očí, žádné jiné oči, alespoň podle vyjádření pana Lízra, nevidělo. Pane Lízre, my pro vás máme takový dárek, jestli jste znalci, jakože určitě jste filmu Hoří má panenko, tak my máme. Ne, my máme a v podstatě nikdo nikdy neměl a my máme. A dáme ji panu Lízrovi, protože nám pomohl obohatit dnešní večer. Necháme jenom na něm, jestli se podívá, a nebo jestli odejde z tajemství, protože vy se to nedovíte. Necháme to na něm. To je tom, aby ta tlačenka, co tenkrát ukradli, to byla. Já se přiznám, mikrofon. Že jsem tam měla dědečka otce, který hrál hodně. Je to velká vzpomínka. Omlouvám se.
Nic se neděje, my jsme potleskem zatleskali přeneseně panu Debelkovi, který ve filmu skutečně, kdyby nebyl, tak by to nebyl Hoří má pane jako film. Takže my jsme moc rádi, že jste dorazili, že jste tady s námi a věřím, že ta pozitivní energie, že vás postaví na nohy a ten smutek myslím je úplně na místě. Museli sedět, koukat, bylo ticho a najednou mám ho vykřikláne. Viděl jsi to? A to ale, že to byla ta nejmenší role, která v tom filmu byla, tak jsem mi říkal v předsálí, jako hlavní roli tam stojí vedle pana Formana a dneska teda pane, víte, já ten film potřebuji strašně dobře. Kamí rodiče? Já myslím, že ten film dáme zítra do tomboly a že budeme přihazovat a utržené prostředky, jestli rozdělíme 50 na 50 kulturníkům Střelnice a pan Lízer. Mě bylo 6 roků, když tatínek jsem chodil a proto jsem se hlásil, ale mě nevyvolal, ale to jsem nedivím, že tady sedím vepředu. Ale můj tatínek jsem chodil a já si jenom pamatuju, že chodil domů vždycky z toho TOSu večer v 10, jo? Takže mě to bylo divný, ale od pondělka do pátka on byl tady ta odpoledne. A pak jsem se zajímal a nikdy moc o tom doma nemluvil, takže mě to mrzí a už se ho nikdy nemůžu zeptat. Tak jsem přemýšlel a hledal jsem fotky v těch od pana Kutrvašera a fotky různě a tak dále. A nikdy jsem toho tátu nenašel, až jsem ho našel a tam jsem poznal, jaký k tomu filmu měl Vosploun vztah. On byl velký herec, on to byl ochotnický herec. A jako ochotník ho nevybrali do toho filmu, tak on jim na to kašlal a postavil se k ním zády. A on v tom vestibulu sedí zády naštvaně, protože ho nevybrali jako herce a nikde jinde neexistuje. Ale on prostě si myslel, že by měl hrát. A to jako pro mě byla dlouhá cesta, než jsem to objevil, protože jsem vůbec nevěděl, proč na žádný fotce není, ale vím, že se toho filmování účastnil. Tak to je moje zkušenost mládí z dětství. A já jsem na to hrozně hrdý, že se to tady událo a že takový člověk, jako je Miloš Forman, má něco společného s vrchlavým. Miloš Forman od nás obdržel pamětní list, kde je napsáno, že je významnou osobností města Vrchlabí a on si to uložil. A možná se něco ještě dneska dovíme, že jo? Já to nesmím říct. Takže hezký večer! Na škole bylo lešení, který jsme likvidovali sníh a přišla k nám parta chlapů, který jsme neznali a prosím vás, potřebujeme lopaty, aby jsme se dostali do rozvodny. Čiže ta rozvodna, co tady stojí, tak tu jsme ji museli očistit. No a slovo dalo slovo, od té doby jsme chodili sem s celou rodinou, teda jako jo. Děkujeme Václavě, že jste přišel. Bylo to velice jednoduché, čestu absolvent tanečních. Takže chodili jsme si zatancovat, no, začali jsme čuchat k tomu životu, že? Až to bylo za peníc tenkrát. Co víc jste si mohli Vrchlaváci, moc vás zdravím a moc rád na vás vzpomínám, jak vám spolu u vás dělali ten film a těším, že se tady někdy uvidíme.